Je tady, že jsme říkali tam acceptability test a pak je tady nějaký to musel vědět. Když jsem to věděl, tak to znamená, že, na to že mě nějaká zpráva se dají nachytá na to, že jsem přímo na ten podvod koukal, tak jsem to věděl. Musel vědět, to je to, že by mi zpráva se dají nachytá na tom, že jsem měl povinnost se na to podívat, jo? Že jsem nemohl jakoby to nechat za zády, se mi otočit. To je všechno většinou bezpečný. To zpráva se ani většinou ani nijak s váma nehraje. Ale to měl vědět, anebo mohl vědět, taky ještě to může být varianta, se vykládá tak, že když já třeba něco konám a jakoby za mými zády se odehrává nějaký podvod, tak já se nemůžu milovat na to, já jsem se neotočil, jak jsem to neviděl, ale měl jsem to udělat, mohl jsem to udělat. A vlastně z toho se vyvinula taková teorie, kterou se dneska dá nazvat obezřetnost. Obezřetnost. Takže dneska to šlo tak daleko, že ten správce daně, místo toho by prokazoval, že jsem to viděl, anebo musel vidět ten podvod, tak se mě zeptá, a co jsi pro to udělal? Jak jsi byl opatrný, aby si se do toho podvodu nenechal zavlect? A vlastně jakoby otáčí to důkazní břemeno, říká, že vlastně my musíme prokázat obezřetnost. Tak dokonce dostalo tak daleko, že ta obezřetnost je podmínka odpočtu daně vlastně ve finále. Až takový ty úrovni, jak bychom takhle napsali, due diligence, jako, že bychom měli si vlastně provádět o každé dodavateli nějaký průzkumy, zda náhodou není propojen do nějakých podvodů.